Rozbitý džbán a císař Atlantidy jsou dvě jednoaktové opery Viktora Ullmana, druhého z trojice autorů nášho cyklu opery terezínských skladatelů. Ullman obě opery skomponoval v pohnutých časoch druhé světové vojny. Rozbitý džbán dopísal v roku 1942 v čase prebiehajúcich deportací židovského obyvateľstva, kedy pravdepodobne každým dňom mohol očakávať vlastný deportačný príkaz. Císař Atlantidy následne vznikol už až za stenami terezínskeho geta. Obě díla pojednávají o zneužitelnosti společenských systémů. V případě džbánu se jedná o ukázku skorumpované dekadentní justice. V případě císaře Atlantidy pak o zneužití mocenských politických situací, které dokážou vést až k absurdním válkám, v našem případě válce všech proti všem. Přes celé to těžké, komplexní téma Ullmanova osudu, jak tématu, který pojednává válku a smrt, ale je dlužno říci, že Ullman věřil v naději a věřil v lidstvo. Takže troufám si říci, že i naše inscenace má jakýmsi způsobem být nejenom zrcadlem lidské společnosti, ale dát i nějakou naději, že budoucnost dokáže být lepší a světlejší.